scházíme se tady po 11. v Ostravě, já si pamatuju ty začátky na Černé Louce a dneska je to úplně v jiných dimenzích. My tady celý den budeme svědky toho, jak elita naší armády, naši piloté, ale také naši spojenci, ať už z Ameriky, Británie, Rakouska nebo odkudkoliv jinud, co všechno dokáží v tom nádherném počasí a v těch krásných kulisách tady Mošnova. A mám k vám jenom jedinou prosbu, ten dnešní den všichni tyto lidé, vojáci, piloti věnují vám, aby vám ukázali, co umí. Mysleme na ně z těch zbývajících 364 dnů roce aspoň někdy, protože jsou tady, ať už to jsou čeští vojáci nebo naši spojenci v rámci Severoatlantické aliance, aby jsme se měli bezpečně, aby jsme si dokázali uchránit naši svobodu. Tak já si myslím, že jedna věc je společná, protože si možná někdo vzpomene, když ten před 10 lety byl první ročník, tak to bylo pár týdnů po 11. září. A my jsme tehdy dali do podtitulu této akce, že naše bezpečnost není samozřejmost, a to si myslím, že je dneska minimálně stejně aktuální jako předtím. A to je to, proč to vlastně všechno děláme. Jinak samozřejmě ta akce od té doby se rozvinula do naprosto nečekaných rozměrů. To opravdu nikoho nenapadlo, že jednou tady budeme mít B-52, že tady budeme mít vlastně dvě akrobatické skupiny, že tady budeme 18 participujících zemí a že to bude jedna vlastně nejnozně navštěvnější akci v celé České republice, ale taky ve střední Evropě. Já myslím, že začátky byly poměrně složité, i když idea byla velmi pěkná, bylo před náma hodně moc práce a osobně já můžu říct, že zejména po prvním ročníku jsem neměl vůbec představu o tom, že by se to mělo rozrůst do takovéto podoby. Myslím si, že tým Jaguar 2000 udělal obrovskou práci a to tým patří poděkování. Tak já na to samozřejmě vzpomínám velmi rád, protože jsme to se svými kolegy, hlavně letci, ale i nakonec pozemními jednotkami dávali dohromady. Tehdy vůbec se uvažovalo o tom, jestli takováhle akce na letišti, kterém byl civilní provoz, může být, ale společně s Jaguar 2000, s panem Pavlečíkem se akce zahájily a vidíte, že dnes je to obrovská akce, která z jednoho dne vlastně přešla už kvůli zájmu na dvoudenní. Pamatuju si, když jsme získávali poprvé, nebo chtěli jsme získat AVAX a přiletěl jsem, tak to byla velká věc a dneska už to je vlastně běžné. Tak jak když jsem se seznamoval se scénářem letošních dnů NATO, tak jsem se samozřejmě také seznámil i s počty zahraničních účastníků. V letošním roce v podstatě máme rekordních 14 států, kteří tady participují na této velmi významné akci. Já toto velice podporuju, je to opravdu velká akce, můžeme přiblížit lidem současnou armádu, ale také jak jsme dneska mohli vidět i některé kousky z historie. Ale je tu hlavně současnost, je zde vyvedeno v podstatě všechno, co máme v současné době k dispozici, ukazujeme tady veškeré typy techniky, které máme k dispozici a je potřeba našim lidem ukázat, když už si tu armádu platí, tak jak jsme my vojáci schopní s touto technikou pracovat. Ahoj!